na výstavu. Vrchody mám bohužel diskvalifikace. V této disciplíně ve čtvrté rozplatbě na dráze číslo 7, který je diskvalifikován Robert Docek na Kralové kopy. A v sedmé rozplatbě na páté dráze Patrik Proš za předčasný start. Je 11. rozplatba, dráze 1, Filip Škorvaga, plavání České Budějovice. Dvojka Jiří Žák, Emička Hustí, trojka Matěj Vobořík.